Parce que Yo? No? Kam? No počkej, já se musím to, ne? Já mám normálně křeče v nohách, víš, co to je? To je ono, kde nejsi zvykla. Křeč v nohách. Já se musím ještě napít, ne? Ještě nepila? Ne. Vůbec. Je ale zima. Není. Ježišmarja. Ty vole, teď abych nespadla dolů, kurník šopa. Já strašně miluju takový horory. Mně se točí hlava normálně. Točí se mi hlava zase. Zase se mi točí hlava. Au.